Slyšte, navydává, že dnes v noci nás opustil náš milovaný král. Plačte! Vlastně můžu vládnout. A můžu si konečně vybrat nevěstu, kde jenom byly ty obrazy s těmi kráskami. Ha! Ve věži. Příliš tučná a extravagantní. A fádní. To je ona. To je ta pravá. Tu a žádnou jinou. Staň se mou ženou, prosím. Ale tu nikdy nedostaneš. Ta je moje. Co to? Kdo to? Já nešťastný, já bojí, co jsem komu udělal. Já jsem mojí nevěstu. Půjdu do světa a najdu jí. Co to je? Co si zač? Já jsem budoucí král této země? A kdo si ty? Habáne? Já jsem totiž dlouhý a umím se natahovat, hele. No, to by ses mi mohlo hodit. No, zrovna nemám nic na práci a k čemu bych se měl hodit? No, mou nevěstu nesu zlý černokněžník a já jdu hledat, víš? A já, pomůžeš mi? Tak tedy dobrá, tak za mnou! A kdo je tohle? Já jsem prosím široký a umím se rozšiřovat. No, to by ses mi mohl taky hodit. A o co by mělo jít, mladý pane? Já jdu hledat svoji nevěstu, svoji princeznu, zlý a hnusný černokněžník ji odnesu. Ale já jdu vysvobodit. Tak proč ne? Jo? Tak tedy za mnou! Jupi! Ale hej, kamarádi. A kdo je tamhleto? To je náš kamarád! Zdrozaký! A proč máš zavázané oči? Protože chodným pohledem i kameny pukají. Aha. Kam jdete? No, Jdeme zachránit nějakou ženskou. moji
potřebná pomoc, kamarádi. Já se vám na to mrknu. Vidím dály, dívám a ve veliké dáli vidím hrad. A tam je nějaký chlap a má tam nějakou ženskou. No tak rychle za mnou! Ta je krásná. A na tom dubu visí žalud. A ten žalud, to je ona. No, tak to je práce pro mě. Děkuju ti dlouhý. Ah.